a pánové, vítejte u tohoto dalšího videjka ze hry, kterou znáte všichni, hra Fortnite. Hra Fortnite je free to play a já asi padám semka, protože nikdy nechcípnu, že ne. Každopádně už je to 30. část z hry Fortnite a já už asi skáču. A potřebuji najít co nejrychleji zbraň, brokovnici, pif paf puf a typek zemře během 5 sekund. Pardon, easy úplně. Tak, každopádně. V minulém videu byly 2 lajky. Zase vám moc děkuji a děkuji, že mě stále odebíráte, lajkujete. A jdeme na to. Dneska dám easy victory royale, takže nemusíte se ničeho bát. Easy, první typek mrtvý jak nic. Tak. Teď si jdu pro čestku, pohoda, klasika Fortniteu, tak díky moc, to je dobrá bouchačka toto, není špatná ta bouchačka, jako ten ping mě docela dneska blbne, což za co se omlouvám, ale ten ping je někdy občas šíleně veliký, takže asi nedám jako tak, jen tak easy win s takovýmhle pingem, že jo. Ale vlastně v minulým videu jsem byl druhý, což je docela nice. Tohle to videjko samozřejmě budu komentovat, nějak toto videjko se stříhám, upravím, vydám. Prostě, pokud nedám v dnešním videjku win, tak nevadí. Potřebuji najít ale brokovnici taky nějakou. Pokud se ten ping neuklidní dneska, tak jako já nevím, co budu dělat. Ty normálně napíšu epiku, že proč mám tak velký ping, kámo. A epik mě napíše. No, to je tím internetem. Hahaha, joke. Vtipný, že? Ne, možná ne. Každopádně je tohle to videjko, tyjo, 30. díl z Fortniteu. Možná dám možná jako Fortnite videjko budu vydávat dost často, protože Fortnite mě nějak teďka začal bavit v poslední době. Samozřejmě teďka hraju hodně World of Tanks, takže jsem spíš zkušenější ve vodku, než ve Fortniteu, takže je to tak půl na půl, no. Nepotřebuju assault rifle, jestli by bylo možné. Tady je brokovnice místo luku, co mi bude hodit. Děkuji, paní brokovničko. Tak. Tato zbraně, proč si přebijím tohle zbraně, jo? Tato zbraně asi na dálku. Se mi bude perfektně hodit na střílení. A na vin dnešní doufám. Počkejte, jenom si tu hru zhlasím, abych slyšel lépe zvouček. Modrý luk. Zajímavý. A sautka, ne brokovnice, zelená brokovnice, OK. Tady nějaký další rovný věcičky, klasika. Demo box. Další čestka. Tak, další čestka. Výborně, a sautka hned beru. Normálně lutuju čestky, normálně.
Tak další čistka na holení, děkuji. Edit, profesionální. Takhle se hraje Fortnite, jo lidi, takže asi tak. Čestka, easy business. Boom, střelba. Matro. Vlastně v minulém videu byly dva lajky a jeden dislike. Což mě moc neštve. Jako... Neštve mě to, co to je za herku. Tohle je jako co? Aha, asi chyba Fortniteu, zřejmě. Chyba Fortniteu. Tohle auto asi už nepojede. tak určitě. Nevadí, jsem 33. a ten ping mě už začíná docela... Když tak vám to zvětším, ten ping není normální. A to není mým internetem, to je prostě chyba Fortniteu. Jo, nechci to hodit na Fortnite, ale prostě jako docela mě to už štve. Ta čestka se otevřela jak jako teďka s tím pingem. Zajímavý. Tak nejdřív potřebuju matroš nějaký. Pořádně. Tak uvidíme, jestli dám dneska win s takovýmhle pingem, no. Pokud ne, tak v dalším díle dám win. A tak možná i v dnešním díle dám win, jo. Že je dost samozřejmý, že dám win. Mbox, dobrý den pane Mboxíčku. Tebe si vezmu za chvilku level 23. Nutno takový kousíček, mám level 23 už. Tak, easy loot. Další čestka, snad tam bude pumpka. Doufám tak, že tam bude. Nebude, tak nic, no. Hold prostě nebude, no. Tak nebude, no. Musíte si pořádně našetřit matro, protože pokud jste bez matra, tak nevyhrajete. Musíte mít pořádný matro. Jinak nevyhrajete a jste v háji. Třeba v Call of Duty jsem byl jednou desátý, jo, takže... docela dobrá věc, no. Jako to střelba je blízko, no. Mám 28 lidí proti mně. Cítím výhru teďka, typek. Tamhle. Neymar, že jo? Tryhard mod. Zapnut Neymare. Tebe si podám. Kam šel ten Neymar? Slušné.
Dobrý, Neymar o mě zásadně neví. Zřejmě. Teda jestli je to Neymar, já nevím teď. Tryhardí jak prase. Shit. Zóna. Proč mám takovej ping, bože, dneska? Chtěl jsem to stihnout dohrát, tyjo. Možná ne. Sakryš. Jako málo matra to taky není moc příjemný. Tady je drop, tam budou všichni. Mám fakt málo matra. To nedám. Rychle, rychle matro, jinak jsem v háji. Tak se otáčí. Otáčí. Ryba se zabíjí o zónu. Tam se to řeže teď. Jak se otáčí? Huh.
Ne, prosím, pingu. Pět lidí proti mně. Já pingu, halo, kámo, uklidni se, prosím. Čtyři lidi proti mě, takže to cítím na výhru. Tak jo, držte mi palce teď, protože jede zóna. Jede zóna. Kvat na 202. Kroky za zády. Jsme asi v prdeli. Půlka prolítla vedle mojí hlavy. Teammate na zemi. Asi je po mně mami. Fortnite all night. Jdu si pro vítězství, jedu sola, jdu a sklady mi to jistí. Skárka, snipa, mínička a medkit, teammate a nic víc, abych mohl zas vítězit. Zvítězit? What the f? Victory Royale? Let's go, kámo! Abych mohl zas zvítězit, tak tohle si zaslouží pořádný palec nahoru. Ty vole! Let's go! Konečně Victory Royale! Ty vole! Fuh! Tak jo lidi, děkuju moc za zhlédnutí tohoto videjka. Pokud se vám toto videjko líbilo, tak dejte like a ohodnojte toto videjko, protože toto bylo geniální. Takový smooth, ty vole. Každopádně děkuju moc za zhlédnutí tohoto videjka. 20 minut, tohle videjko upravím, se stříhám, konečně vin po dlouhý době. Oh, tak jo, mám z toho radost. Tak jo, děkuju moc, tohle už je 30. díl z Fortniteu, no. Takže tohle videjko vydám, upravím, se stříhám. A uvidíme se u dalšího Fortnite videjka, tohle mě fakt baví, ten Fortnite. Tak jo, děkuju moc a u dalšího videjka zase, ahoj.